Krásný den, přátelé. Máme tu další peckovej slunej den, jak můžete vidět. Jsou asi 3 odpoledne nebo 4. Já teď potřebuji něco skočit, si zařídit seznámem, pak půjdu jezdit. Uvidíme, jak se to vyvine. Jinak, co se týká tématu dnešního dílu, tak ještě úplně nevím, jak ho pomenovat. Ale dneska jsem sledoval vlastně ráno, tak Zlý Zajo vydal video, nějakým způsobem poukazuje na problém vlastně komunikace lidí po internetu tím, že nikdy nevíte, kde je na druhé straně, díky tomu, že vlastně slovenská policie vydala nějaký video vlastně krásný, což je na jednu stranu pravda, na druhou stranu úplně se mi nelíbí takovýto učení lidí tím, že říkáte nedělej to, já bych radši spíš jako nějakým způsobem poukázal ty lidi, aby se nad tím zamysleli, a když už do toho chtějí, tak ať klidně jdou, ale ať si to nejdřív prověří. Teďko v metru, absolutně obskurní situace, kde se na poslední chvíli vřítila maminka s dvouma dětma a kolama do dveří, že to tamto dítě pomalu už zavřelo. Teďko hrozná panika. A vlastně jediné, co tu maminku napadlo, tak bylo začít řvát na nějakou slečnu, která tam stála jenom okolo. A jakože má uhnout, když vidí to, že tam jsou dvě děti. Tak tam jako proběhla taková menší slovní výměna. Což asi jako nic divného. Načež vlastně potom ta slečna vystupovala a říkala tý paní, že by taky s těma dětma mohla teda uhnout. Takže docela fun. A ve výsledku se do toho vlastně ještě pustil třetí člověk, který teda následně upozornil tu maminku těch dvou dětí, že teda když už na někoho tady chce jako si otvírat dobu, tak to teda všechno samozřejmě slušně. Takže by bylo docela vhodný, aby respektovala pravidla přepravy a ukázal jí na ty dveře, že tam jako se s kolama vůbec nesmí. Takže jako docela funky. Vůbec jako nevím, kde se vždycky tady v těch maminkách bude úplně taková ta gigantická infantilní potřeba prostě. Já mám děti, tyhle, tak řvát úplně na všechny. Já jako rozumím, že nějakým způsobem děláme ty ústupky, akceptujeme to, chováme se jako společnost ohleduplně. Ale zase prostě to není bolestný. K tomu našemu tématu, tak proč o tom mám nějakým potřebu mluvit? Tak jde vlastně o to, že Zlý Zajo v té reakci na to jejich video, který není vůbec špatný, podle mě jako legit, trošičku jim utekly roky, ale to se dá přežít, tak vlastně říká, že byste se neměli vůbec jako stýkat a scházet s lidma, s kterýma vlastně ty online hry hrajete. Což dle mě osobně není vůbec pravda, protože já jsem většinou hrál ty vlastně ty MMOčka kvůli tomu, abych poznával ty lidi, poznali jsme se, hráli jsme spolu. A vlastně, jelikož spolu trávíte pak hromadu času, tak je docela fajn, když toho člověka znáte. A mně se na tom nelíbí, když někdo říká prostě nedělejte to. Podle mě by spíš měl říkat, pokud jako chcete, OK, je to vaše věc, ale prověřte si toho člověka, dejme tomu, nebo zjistěte si o něm něco víc. A to podle mě jako není zase tak těžký. Jasný, nevíte o tom člověku hned 100% všechno, nevíte pravdu, ale tak to vlastně nevíte nikdy o nikom, jo? Ani když potkáte někoho venku. Takže to úplně the fucking same, jo. Já doufám, že mi rozumíte, že vlastně podle mě problém je v tom, že ty lidi slepě důvěřují a následují. Ale pokud si prověří, tak dneska se prostě ty, dejme tomu přátelství a tak dále, ty sociální vztahy, navazují prostě jinou cestu, je tu doba internetu a bude to horší nebo lepší, záleží na úhlu pohledu. Jdeme jezdit. Wow, tak dneska totální úlet. Se nějakým způsobem rozjezdil, vůbec to nešlo. A nakonec jsem si říkal, OK, tak zkusím jeden trik. Když jsem si na čem, jak dlouhej. A pak jsem to prostě 2 hodiny v kuse, non-stop. Já jsem zapomněl, o čem jsem točil předtím. Těžký to endorfinový výlet, jo. A nic, jdu se přesunout domů. Díky tomu, že jsem měl hromadu jídla s sebou, jakože vlastně celou tašku jídla. Tak je to v klidu. A pak se nějak vrhneme k tomu našemu tématu. Zničenej, ale díky tomu, že jsem si vzal úplně rance jídla.
takže ani jsem to všechno nesnět. Naše téma. Tak trošičku teďko to ještě rozvíříme na dva takový jako pohledy. Ten první bude asi ten, že prostě v dnešní době to seznamování, poznávání lidí a tak dále, tak prostě s tím internetem, sociálníma sítěma a tak dále prostě spojený. Takže podle mě dnes nemá cenu říkat lidem prostě nechoďte s lidma z internetu. Já díky internetu znám víc jak polovinu lidí počítám. Takže určitě to není podle mě jako dobrý příklad říct nedělejte to, nemá to cenu. Spíš podle mě dobrý je říct zjistěte si o tom člověku třeba víc, nebo zavolejte si s webkamerou oba, jo. A to tím nemyslím, aby se tam jako potom oba dva před tou webkamerou stáli a slíkali se a ukazovali si tam rozkroky, jo. Tam jde o to prostě jenom vidět toho člověka a zase prostě bych to úplně potom už potom nezatracoval nebo nedemonizoval to, že potkáte někoho z internetu a tak dál, protože když toho člověka potkáte na ulici, tak o něm nebudete vědět o nic víc, než když ho potkáte na internetu. Ano, internet je anonymní místo, ale jak jsem říkal, jsou tu určitý prostředky, jak aspoň můžete zjistit, jestli opravdu mluvíte s tím daným člověkem. Taky jsem potkal v průběhu života některý lidi, kteří se vydávali za někoho jiného a docela jim to třeba i šlo, ale prostě pokud použijete tady to, co máte v hlavě, a tím nemyslím, když tam máte občas na stranu, když vám vypne, ale prostě ten mozek, tak máte hromadu různých cest, jak si některý lidi jako proklepnout, neříkám jako abyste lustrovali, co všechno kde dělají a tak dál, ale prostě jenom takový to základní, jestli to prostě sedí a pak bych zase úplně neviděl ten problém, když jo, zavoláte si přes tu webku, vidíte tam prostě to týpka, typku, s kterým jste se vlastně psali, bavili a tak dál. A je 21. století a informační technologie podle mě hrozně moc teďko přetvarovávají a úplně redefinujou to, jak vlastně vznikají nějaký sociální vazby, jak se lidi poznávají a tak dál. Jestli je to dobře nebo špatně, o tom asi by se dala vést obrovská diskuze, na kterou bych potřeboval minimálně hodinu a to je jenom to, že bych říkal můj názor, nedej bože odpovídal na vaše otázky, takže tohle je první pohled, za chviličku se vrhneme na další. Ale aby jsme neříkali jenom, že je to špatně, nebo jak to udělat jinak, tak je podle mě potřeba říct, že před tímhletím problémem je určitě třeba děti, mladí lidi, whatever, možná i starý podle mě, tak je potřeba varovat, protože věřím tomu, že vlastně ta nejmladší generace a teďko ta nejstarší, tak to jsou vlastně dvě nejvíc napadnutelné skupiny tady tím vlastně druhem sociálního inženýrství. A ty lidi jsou schopní z vás dostat hromadu informací, aniž byste jim to pomalu řekli a pak je nějakým způsobem použijí proti vám, což určitě nedopadne dobře. Takže zase z tady toho hlediska určitě big up za všechny podobné snímky, které se snaží vlastně podchytit tady to téma, protože s novýma možnostma přichází nový nebezpečí a je určitě potřeba je nějakým způsobem pojmenovat a ukázat na ně úplně dost jako jasně, jako prostě tohle je problém, tohle je problém, tohle je problém. Rozumíme si, jo? Je potřeba nechodit kolem toho a jak jsme se tady už bavili v několika dílech, tak vždycky je potřeba definovat si tu danou věc. Jo? Prostě je problém tady ta věc, tak se na to zaměříme a naučíme lidi tady tu věc řešit. Nejhorší věci na tom můžou být takový to, když se někdo bojí pomenovat ty věci, nebo nějakým způsobem se to snaží pojmout v obrovském měřítku, jo, prostě nabob na to. Ne, vždycky baby steps, krok za krokem a odstraňovat jeden, druhý, třetí problém a tak dále. Nic, já vás tady už nebudu trápit u toho dnešního dílu, podle mě úplně mega dlouhé, já vůbec nevím. A tím, jak jsem asi dneska fakt zajezdil opravdu, nevím, třeba od nějaký tý pátý hodiny do 11. večer, což je 6 hodin ježdění na Brně. Wow. Takže jsem takový ještě pořád jako trošičku naspídlej, ale nevadí. Nic, mějte se krásně, přátelé, uvidíme se zítra.